Vysočina, ole! Vysočina, ole! Vysočina, ole! Tak s fotbalem jsem začínal ve Vysokém Mýtě, s tím, že vlastně v 11 letech jsem začala ta moje známá cestománie, kde jsem pak vlastně v 11 letech odešel do Monaka a potom po 4 letech v Monaku vlastně do Argentiny, takže jsem to měl zajímavý. Rodinný stav je takový, že mám přítelkyni a máme krásnou holčičku, která se nám narodila, má teď momentálně 7 měsíců. Takže to je naprostá spokojenost a úplně náboj do života. Tak jako na fotbale mám rád snad úplně všechno, celkově ten životní styl, jako člověk si musí uvědomovat, jak ten život venku je těžký. S tím, že my máme fakt štěstí, že můžeme dělat to, co nás baví, to, co nás naplňuje. A říkám, pak je k nezaplacení, když člověk vyběhne před diváky, kde podá dobrý výkon, vyhraje, tak je to super pocit. Největší fotbalový zážitek. Tak jako já bych řekl asi, zatím bych asi stavil na to nejvyšší místo, debut vlastně v 17 letech v první české lize za Bohemku. Vybavím si, protože byl levačkou a těch moc nedávám, tyjo. Takže bylo to vlastně s Fitkem proti Opavě, levačkou do winglu, no. Tak určitě pro mě největší životní zážitek a největší dar, co jsem mohl dostat, je to dítě. Krásnou zdravou holčičku, co máme, a říkám, že člověk momentálně kouká na život úplně jinak. Tyjo, nejlepší dovolená, tyjo. Tak jako moje kariéra byla v těch angažmá tak bohatá, že vlastně já jsem nějak dovolenou nepotřeboval, že jsem vlastně zažil, byl jsem 4 roky, jsem bydlel v Monaku, pak Argentina, takže jako víceméně já jsem, můj život byl dovolená. S ženou jsme se bavili, že asi láká nás to furt, ani já jsem tam teda nebyl, přítelkyně už tam byla, ale nějak procestovat si tu Ameriku. Tyjo, tak já se budu zase opakovat to, tak můj největší dárek je určitě moje dcera, jako jo, že i žena, jak zvládla porod a všechno, tak pro mě to byl určitě největší dárek, že těžko to s něčím srovnávat. Největší vtipálek, tyjo, tak na to je úplně jednoznačná odpověď. Protože mě už to tady zaznělo hodněkrát a jak říkal Kloby, no, tak určitě určitě to já vím, jak říkal, no už se to už fakt nedá ani poslouchat. No tak ono většinou tady ty dvě věci k sebe nějak patří, jako, takže bych řekl, že i já vím, nevím, co kecám. Co to tak modem, mám takový modílek, tak asi Peťa Tlustý. Tak oblíbený fotbalista, tím, že jsem menšího vzrůstu, tak pro mě jednoznačně Lionel Messi, jako já jsem od začátku Čech sleduje s ním videa a všechno, takže Messi, a když jsem byl malý, tak Maradona, no, takže mě to jasný. Oblíbený klub Barcelona. Barcelona i proto vlastně, že jsem tam okusil tu jejich atmosféru, toho Katalánska, celkově jsem tam měsíc jsem tam vlastně byl v Barceloně, trénoval jsem s nima. A spal jsem na Nou Campu a ráno se mi před oknama se tam rozcvičoval, se tam zkoušel přímáky deko s Ronaldinhem, takže to byl pro mě neuvěřitelný zážitek a člověk tím tak nasál, tak je to obrovský klub a celkově, co to je, ty lidi okolo, jo, jak se tam fakt motá v tom městě a krásné město, takže určitě Barcelona. No, přítelkyně mi řekla, že horory, ale to u mě určitě ne. Takže já jsem spíš takový ten, abych u toho nemusel moc nějak přemýšlet, spíš ty komedie. Tím, jak jsem byl ve Francii, tak jsem si oblíbil herce Louis de Finé. Takže to budou asi ty Čepníci ze Saint-Tropez a takový ty pohodovky, člověk nemusí moc přemýšlet. To zase budu šahat do Francie. Tak jsem tam byl vlastně ve škole víceméně
to vidíte momentálně, tak hodně Arabů a hodně rapů, takže jsem na tom tak nějak trochu i vyrůstal, takže francouzský rap. To zase musím šáhnout jinam, do jiného angažmá. Tak ono, každá kuchyně má všechno, jako já taky víceméně s ním taky všechno, ale co se týká masa, tak Argentina a pak vlastně jsem působil chvilku i v Itálii, takže tam ta italská kuchyně je těstoviny, no, takže bych řekl tak maso Argentina a pak ta italská kuchyně. Tyjo, tak je jich tady docela dost celkem v hlavě, ale bych měl říct oblíbenou. Asi bych řekl La Olivu, protože se jmenuje stejně jako moje dcera Olivia, takže bych řekl Olivu. Školní předměty, no tím, že jsem skončil školu docela brzo, takže tyjo, to musím hodně přemýšlet dozadu. Oblíbený školní předmět. Mě celkem bavila jako i tím, že jsem působil ve Francii, jsem chodil vlastně na základku. Takže mě tam bavila výtvarka, nevím proč, ale jako bavilo mě za takový odpočinkový, člověk si něco načmáře a vyklidní se.